Ano, takže mi neskroluji přes ostatní báze, ať... No a to vidí na minimapě. Bych musel zakrýt. Tak si... No, tak jo, zakryj to. Já nevím jak, ale... Aha, tak nic. Jedině, že bych chtěl spodní obrazovku posunul a nikdo mi nevěděl, co se tam děje. Takže to pauza. A taky pro game. Mám to teda dát? Jo, dej to. Ne. Těba to dostaneme přes píču. Asi jo, no. Nevadí, aspoň jednou Huntři vyhrajou. Okej. Okay. A jdeme rovnou speedy ještě k tomu? Ne, speedy ne. Speedy by bylo dobrý, no. Hej, nezapomeň si to koupit 5 elíků na manu, ty zdarma. Jsem to vypadá jak nějaká blbou. Avardy. Hm. Se vyhýbá Hunterům. To je těžký. To máme nově jako jenom znovu zvířata. Jo, na jinkam no, potřebuje zvířata. Takže by si měl... Děde Niku? No, jenom zničili farmu. Je tak Mikary bugovat. No jasný. No kdybych se zakempil, tak mě hnedka najdete zabijet, takže to nemá smysl. Tak chytrý. WTF? A to je co za strategii tady tvoje nahoře? Já to hraju poprvé, já nevím co tu hrajete za kukurtiny. To tak jsem farmář. Vidíš velký les? Ale prosím tě, tobě je to nevyvážené. Jo. Prohráváš. Ale ty chci vole... Počkej, jsem farmář, vidím velký les. Já fakt nevím, jak on se tady měl dělat. Někde mimo les. Jo, jsi farmář, tak zdrobaj les. Les může za tvoje problémy, jak jsi šel. Něco požádnu na nějaké kokotiny, ty vole. Já jsem třeba tam ty foodmeny hrál předtím taky poprvý. Který foodmeny? No, nevím. Eony. Já taky poprvé. A ty jsi jediný stěžoval. No, teď si stěžuješ. Ne, ty jsi hrál už Peony, nekecem. Ano, Peony jsem nehrál. Co je jedno, ale znáš už Peony. Ano, ale nehrál jsem tam. Prostě brečíš nejvíc. Ne, ne. Asi tak bych to zemnul. To vůbec nevypadá, nechápu princip hry jako. Schovej se, nafarmi se, postav si bejsku, zabij hantry. Jo, tak nějak no. Kokotina. Chci si někde udělat bázu, nebo prostě nějakým způsobem mít inkam. Až uděláš inkam, tak si prostě postavíš věžky, nebo tak něco. Postavíš si golema, mercenárky, zabiješ hantry. Eventuálně. Řečeno. Bezkrát to řečeno. Jo, no, ve sradce. Kdo chce prachy? Já ne. Oj. Já budem posílat, když si někdo udělá bázu. Já bych udělal, ale nevím kde. To ještě nebrám. Tak pošlo pak no. No tak tě můžeš poslat, abys měl rychlejší těžení. 200 mě pošly. Dobře, a na to ještě mám, ještě další inkam. Ano, dobře. Dobrý, ještě pošlu. Dobrý, nemáš.
nová. Není nová. To, není nová, je vyprána v Pervolu. Před měsíce. Jestli je budu chtít. Zvaníš. Skoro nás špíně se zbaví. Odej to, no se a. Dárek přece, no mi to jako dárek, to, já jsem říká, jako je to něco uvidí. To není nic, to nechci. Dobré, tak chceš prachy? Ano, kdo chce prachy, tak ať řekne. Dárek, ty bude sráč. Já jsem to věděl, ale. Co tě zabilo? No, kozovna. Ale jak? Mohám teda na druhé straně. Ne, běžel jsem za mnou. Já nevím, bylo jak mě objevil. Kdo chce prachy? Hej, Miko, pošli mi prachy do píči, já jsem tě poslal. Ježko, zvolám, je tady. Tam jsou ještě těstoviny. Já nevím, jak mě našel. Oni museli mít ty vardy. Kdo chce prachy? Já ani nevím, že se tě zabil, hej. Umí tady někdo dělat bázu vůbec? Ale tam mám grunty všechny. Ale ty nemáš bázi, mrazíku, já chci někdo, kdo má bázi, může si udělat věšky. Ne, ty nemáš bázi. To není báze, když si teď kterou ubráníš. Ale bože, s čím to hraju zase. Jo, našel jsem tě. Já s něj hodně přesunu mapu, vole. To je fakt sračka toto. Jo, jde si jen pokud pořád kuchyň a tam se nemá. Já si možná udělat repáry nahoře, to má zemo. Vadí. No, jsem to nestíl. Tady je. Miko! Jsem běžel sem. Jak ses tam dostal? Řeknu. Mám vydělání přestavky. Už. Rujka, ne to, volku, postav tady. Už tam ještě tak blbě. Tady do toho vchodu. Jak ses tam dostal, ale teďka fakt, hej, kurva. To je tajný. Aby se si mohla pověsit na pohledem. Dobrá. Takhle ti ty stromy můžu odbouchnout a zabít tě. Pokud ty jsi tam ještě navíc zastavil. A jo. Tak ty vole, hej. Tak dělej, postav tu válku a tě pošlo brachy. Dělej, upgradeuj. Upgradeuj tu válku. A rychleji, ještě více upgradeuj. Tajný. A postaví více věží. Můžeš utát někam jinam. To fakt více věží, jak? Není ještě to budovu. To něco máš. Pičo, nedáme to řečit nic jiného. Ne, proč si posíláš mě? Nevím, protože nemám kom posílat. Hej, trojka ne, upgradeu více věže, jste více věšek. Jo, to bude dobře, tak upgradeu volku. Dělej. A ještě si postav trojka ne, Restrict Center a vylepšuj upgradey. Na věžky a postaví si věžek. Ne, to volku už nevylepšuj, to už je zbytečný, postaví si věžek, vylepšuj upgrade na věžky. Miko, teď chcípneš. Já stihnu to, no. Já jsem nestih. Jo, on má tady toho grunta. Romane, myslím, že jsi mu teďka zrušil bázi, ale nevadí. Když možná to pokryje. Ale staví si věžek, nevylepšuj ty věžky. Ale dobrý, Alvin to docela pokryl. No jasno, je dva na mě. A tady to postavím ještě. Já čteš, prezident. Já čteš. Mám
Jo, dobře, dobře, strojka, ne, už to jedeš. Dal tam ten, jo, nahoru. Co? Tam nikdo není, tak to... Jo, tak tohle už je docela pokrytý. Jak jsou myslí bůra s podkovou? Podkovou nahoru, tak já vzal tu panenku. Tyba, co to je? Hej, vám to máš nějaký cheaty, jdeš do piče, ty čuráku. Vardy je strašně vtipný, vole. Jak může podle někde jsou? Oni mají Vardy. Jo, no, po celé mapě. No, to je fakt fér, ty vole. Ale... Zátko, mapa, jak pojďme domů, vole. Rychle, volku. Dobře. Dobře. Je lepší volku asi. No nice, to už pokryte, tady máme docela. Ty vole, fakt kokotina. Ne, to jako musíš vidět, co oni mají za to, za způsoby, no. My můžeme mít Vardy, prostě Huntry. To je fakt vyvážená mapa. Je? Právě, že kdyby neměli Huntry Vardy, tak nemůžou vědět, kdo je, že jo? A farmeři se můžou rozrůst. Se podívej, jak už jsme rozrostí, teda jak už jsou rozrostí lidi. Já jsem je třeba zafinancoval penězma, které... To je to totální pro game, tohle hra je totiž na tryhard hrozné. To není takové... TDčko prostě. Jednoduché. To je hrozný pro hráči tady hrajou, to je zruš, já neprojdu. No jasné. To nebyl Mika. Až bych šel na to modrou radši ty čuráku, to ne, že? No to nemáš koule, že? A tak... Co vymyslí? What trigger is this? Dobře, smajalo. To pojďme na tohle, že jo. Tyhle váze, tohle je nedobytné a tohle taky. Jo. Máme už true set vůbec? Ne. Tak poskoumej. Nemůžu mi neviditelné jednotky. Já mám 2400. Upgrade volku. Jenže, když budu mít neviditelnou jednotku, tak to zničí. Jako možná těma stroma neprojdou, no, ale já nevím. Oni můžou mít neviditelný peona, prokopat to tady, bo asi ničím a to zničit. Já nevím, jestli peoni nemají náhodou něco, co můžou zničit ty stromy, ale myslím si jistý. Jak už vyskoumáš ty true sight? Asi ne. Aha. Já mám teďka plán, víš? A takhle. Tak já vyskoumám, že to budou být peníze. Okej. Ale nevím kdy, no.
jako ještě ti poradím Surikane, že se vyplatí teďka postavit si spíš prasata, protože ten, jakoby ty můžeš mít omezený počet zvířat jenom. A prasata dávají nejvíc, takže bych si zrušil všechny ty... Ne, já jsem byl vyzvaný, že mám zaútočit na modrého. Farmy a... No to ano. Já to nemáš. Snad ne, no. Jako pár zavarek se tady zničí, ale... To je nic. Za ten trusel stojí 3000, protože... No 3000, no. Už je tady. Zvládneš to? To bys měl, ne? Možná. Já se dím, že tě jakoby nechali, že tě se tam dostal. No já on tady má trusel, víš. To vlastně nezvládneš. A to nedám. I když? No. Ten pes docela mlátí, ale... Možná lepší volku? Asi nedáš, no. No jo, protože to je čurák, vole. A skoro. Když? Pozor. Ne, bacha, utíkej. Utíkám. Teď pojď za prachy, já ti pošlu. Pošli. Ty vás, jdu prdele. To jsem zastavil na místě. Zkus to, zkus tam postavit holku. Až projde ten pes. To je fakt zmrt, ty vole. Klidu, ale tohle mám čas, už je v pohodě. Kdo má dace A? Jo, dám, no. Já si postavím jiný inkam. Sprasnicový inkam takzvaně. Námiko. Dík, to se nehodí. Co hodí, no? To hodí na prosádka teďka zrovna, no. Takže prohráli, tak je to jedně. Jo, se prohrál, ne. Totálně se zdržel. Jakože mrazíka nedobijou a ty tři báze taky ne, no. Ta trojbáze vpravo, nebo vlevo teda. Nebo vpravo, no vlastně nevím. Ty jsi ještě dvě. Škáci ty strany. No, dobrý, no, vole, tak já už se nerozehraju. Můžeš jít k někomu do toho, že jo, pod bázu, aby tě nemohli to jakoby fokusnout. No jedině k mrazíkovi, no, ale tam se nedostanu. Nevím, no jako můžeš ještě zkusit to v pravou bázi, no. Tak stav prasata, mráže. To vyplatí. To budeš mít income jak prase, doslova. Jasně, zastav se tady. Do píči. Vypadni! Do prděle ten oranžovej, ty vole! What the fuck? Co ten oranžovej tady dělá, kurva? Co jsem dělal? Já nevím. Já jsem afkoval, co dělá. Afker. Ty co jsem přivedl, ty blbe? Jak jo, chcete nějaký mercenárky? Co tam děláš před nima? Co to mercenárky? Už jdu na to. Mercenárky a golema. Tohle zruším. Ať můžeme rozjet merce. Aby toho mráže bych asi vylepšil ty voly. Pro jistotu.
Niko, jak chceš na tom s inkamem? No, mám teďka, počkej. 225 inkam. Se zkusím rozjet tady. Možná, že vylepšit ty volky nejspoň na to další level, to budeme podle mě potřebovat. Oni jsou docela feednutý. Rychle, dělej. To bude mít osmičku, tak nám to rozsekaj. Ne! Hej, nech mě na pokoji, ty vole, já v kuru. Dělej, vylepši to, volky. Jako, pošli mi goldy. Jo, dobře. Ne, tady nějaký čurák mě nemůže nestávkovat. A ti to říkal. Ale některým lidem to prostě nevysvětlíš. Mikl, máš ještě goldy? No, nevím, teď to mám problém. Já si tě postrál. Dělej. Vyjedu to. Rychle víc. A běž od té volky pryč. Běž pryč od té volky. Upgrade to okamžitě, rychle. Mnohem víc. Budu postat goldy, ale upgradeuj to. Upgradeuj ty věžky. A všechno upgradeuj prostě. Stíje tě upgradey totálně, ale ne takhle. Tak já myslím, že zbytečný. Se roztrpí, ne? Zbytečný, upgradeuj damage. Volku. Pane bože. To kozohlavé? Asi chcípneš, podle mě. No. Půjdeme spolu? Jo. No ty jsi šel. Jo, tak si říkal, že jdeme. Jsem psal, ať čekáš. Aspoň... Ne, jsi napsal jdeme a to, že špatná mám komunikace, špatná komunikace Antru nám to vyhraje. Jdem a otázník, to znamená, že se tě ptám. To je nevybalancovaná komunikace takzvaně, jak bych řekl. Jsem nevěděl totiž, jestli jsem mu play nebo ne. Máte ještě goldy, nikdo? Já budu mít, ale počku na inkam. To za hlavé. Sakra. Jo. Já jsem ještě nerozjel inkam, že jo? Všechno. Paráda, super, dík. Všechno. Když to budu posílat, já jsem stejně v té trojbázi v safe. Kde jsi vzal? Tak mě ještě pošle. Mě pošle ještě, já potom... A já to pošlu ještě. Jo, jste mě... když tak tu bejsku. Chvíličko, čekám. Ty víc ti pošlu. Hej. A tak jako pořád ti může poslat goldy, to Kozlov může poslat goldy a... To a povládat nějaké jednotky, no. Když tak. Nemá, netušil, že mám sebe tisíců, ale hej. Dobrý, ale to jsme asi safe tady. Podle mě. 875 inka. Proč mi ničíš tu věž, ty bo? No. Už dáš nějde pare. Proč bych mohl, ale ještě bych potřeboval nějaký goldy. Jo, dobře. Dobrý rozjet inkam a zase měl tu volku. Zelený, co ti děl, proč mě to ničí? Máš plno goldů. Jo, no, ty jsi šel. To je? Super, dík. Ten někdo něco stříská. Koupím nějaký pedičku. Je ten footman, aha. Peníze, vše tak. Vyš to utratil. To mám ještě dost času na golema dokonce. No, ten Alvin je ruce mercárky. A můj můžeme jít golema. Máte ještě nějaký goldy? Na co? Já potřebuji rozjet ty prasata tady. Je takhle. Pojď, já mu pošlu. Já mu také poslal. A jestli to je peněz. Dobrý, to už asi stačí, dík. Teď je to pěkně barevný, ta mapka aspoň.
Ty zelený čuráku, nech toho! To dělá. Ničím mě běž. Ne, to je jedno. Ne. Ty vole, co je to za retarda jako? Nebo třeba ješ věžku. Jo. Nevíš, že jsi to zrovna. Jo. Jo, no to je jakoby jedno. Já nevím, jestli když napíšeš Andina, jestli na tebe nemůžou otočit jakoby, jakoby na všechny budovy, nebo jenom na toho jeho varmana. Schovanej. Máš zapomněl, že tento tajný komand tady je v téhle hře. Jo, je tam. Jsem ho jednoho dne objevil. Když jsem se na to díval v editoru. I ten speed mode jsem objevil teda docela. Ta to tam bylo zajímavé, že to není napsané ani tady v těch questech, to je zajímavý. Nevím, proč tam není. Tohle asi dám. Nechcete přestat skenovat. Kdy to fire je dobře, to je taky dobře. Idem. Ale kde to je hrozně nafíděné, že jo? Tam jsem prý měl chodit. Když jsme v podstatě všichni v bázi, ne? Jo. Jo, 4 tady jsou, 1, jo. Vychází to. Proč myslíš, kozo hlave? Protože stream snipuju. Ty vole. To ti ještě pomůže ničím? Jo, když mi řekne, kde je repar. A to je dobře, jak si myslíš? Ty myslíš, že ho dobiješ? Romane, počítáš mě goldy? Už 4000 na poslední magicu. Že potřebuješ? 4 litry. Já víc nemám zrovna. Jo, paráda, spadí. Tak jo, ale teď by to taky chtěla, aby někdo revealoval, no, celou mapu. A proč? Tam nedojdeš. Jo, aha, on tady je zaseklený docela. Jo, jsem, protože ty... To nevím, jestli jsi náhodou není GG už, no. Asi je. KKVP. Ne, tak chci trvat na tohle. Ne. Ty si nehejteš, Miko. No, už si budeš utíkat a schovávat se. Hej, to jsem chtěl, jenomže přes ty minuty jsem se nikam nedostal. Pak jsem se plánoval vrátit v mrazíku s poušnem, který by mi dal nekonečno armoru, jenomže tam jsem narazil na ně, pak už jsem je nemusel třást. Hej, to je docela easy hra. No, jakože Merce zabít jenom Huntera s Mercema, to je docela...